Thank you.
Že s tebou miluje. Vystupte si, prosím, vystupte si. Buď zaplaťte, nebo si vystupte, jo? Buďte tak hodnej. On říká, že s tebou miluje. To mluvilo, řek mi tuto větu. Thank you.
akorát pan průvodčí má žíze. Thank you.
Takže se musím sem dívat.
Majerovo náměstí, dále pokračujeme vlevo přes Letenské náměstí, Hradčanskou, do Vozovy Střešovice. Thank you.
10 vteřin. Sedm. Finish.